No, zdravím lidi a můžete vidět, máme nějakou mlhu. Blha se hlásí. No, blho. Takže to už se teď jako docela rozplynulo. To teda nebylo hen, co ten krmelec nebo co to je za debilitu, tak to nebylo vůbec vidět. Ta taková byla ještě před chvílou mlha. Se to začalo rozplývat a už začíná prosvítat trochu slunko. No, takže v tom posledním videu jsem dál nic netočil. Teď jste viděli takovou mini rozbalovačku na baterky tady do kopra, které jsem si samozřejmě nechal doma. Takže jako co? No. Takže sorry jako. No a jinak uvidíte, jsem tam s tím trochu pohnul. Vlastně od té doby, co jsem to natáčel, to bylo v pondělí a dneska je čtvrtek. Ano, dneska je čtvrtek, to bylo v pondělí, je to tak? Asi. Já nevím, to se dá pamatovat. No, tak já jsem si teď vyčistil akorát tu pravou stranu, jak když. A něco tam z potoka jsem vytáhl, tady ty kládky. Tady tento. A tady tento. No, a ty vrchy tam zostaly, ale to půjde už na druhou stranu, protože to už tam nechci rvat přes ten bordel, to už je lepší tam vytáhnu na tu druhou stranu, tam je to takové přístupnější víc. No a teď půjdem tady na tu levu, co mě tady včera kluci natěžili, to tam uvidíte, ten bordel. No a tam nějaké duby, smrk, no, klasika. Tak to půjdem táhat. No a já jsem vlastně jako dál nic netočil už potom, protože bylo to ten den, to bylo v to pondělí, já jsem vlastně, já aspoň doufám, že to bylo v pondělí, protože v sobotu jsem byl vlastně dopoledně, nebo to bylo v sobotu, nebo v pátek, já už nevím. No prostě v pondělí jsem šel do práce, já nevím, jestli jsem to točil, to poslední video v pondělí, nebo jestli to bylo v pátek, nebo nemám páru, to je jedno. V pondělí jsem šel do práce, ale já myslím, že jsem to točil asi v to pondělí. A stalo se to, že jsem popojížděl odklad a vlastně zešprtlo se mě lano, vlastně jedna smyčka z toho debilního navijáku. Já už mám normálně hroznou averzi vůči tomu traktoru s tím navijákem. Zešprtlo mě lano, udělala se tam smyčka, vlezlo mě to tady do té konzoli k té kladce a vlastně mě strhlo saně to lano vlastně mimo tu kladku, jo. Ta díra, co tam je, teď ta mezera, ta tam nebyla, protože já jsem tu kladku teď otočil, jo, takže tam vlastně byla taková mezera, jak je tady prostě nic, jo, takže to lano nešlo, nějak jako, že bych ho s tama vytrhl, to nešlo. Takže jediné, co se dá dělat, je tu kladku prostě sdělat, takže vybuchat čep. Ten čep jakože v té konzole nějak jakože nedrží napevno, ale drží hlavně napevno na těch ložiskách na té kladce. No a stává to vybuchaté peklo. No. Tak jsem to s tama mlátil, až jsem to vymlátil. Říkám super, dal jsem tam kladku zpátky a začal jsem to tam buchat, že? No až jsem byl ve 3/4 cesty, tak jsem si uvědomil, že jsem totální debil, málem jsem vybuchl jak atomovka. A ano, jak správně asi tušíte, ne? Zapomněl jsem tam dát to debilní lano. No, takže paráda, takže jsem to začal zas vybuchávat zpátky. Samozřejmě to šlo ještě hůř než na poprvé. Prostě katastrofa. No a se mě to podařilo prostě celé dát dokupy, tak mě tak chytli, ale tak brutálně záda, že já jsem nebyl schopný ze země zvednout ani řetěz. Prostě mě ty záda tak chytli, ale úplně brutálně, že to bylo. Já jsem měl problém sám sebe narovnat, ne, tak ještě něco prostě ze země zebrat. Takže to bylo úplná katastrofa. Nakonec to dopadlo, takže jsem dojel tatínek do Bezlně. Dovezl mě Aulín, dovezl mě Ledviňák, no a pomáhal mě zapínat, takže jsem
ve spolupráci s ním nějak ten den prostě dodělal, i když ten Naulin mě moc nepomohl, to je prostě, nevím, i potřeboval si ještě něco silnějšího. No bolelo to hrozně, chvílama jsem se plazil po čtyřech, prostě to bylo fakt brutál. No a tak jsme to nějak zvládli, jsme ten den dodělali, dělali jsme myslím do pěti. Tak jsme prostě udělali tu směnu, no a aerosadom, díky bohu teda v noci zapršalo a pak ještě ráno co si smolilo, tak jsme se sem jeli ráno dívat, jestli se tady dá dělat. No tady bylo tak mazlavé blato, tak klusko, že jak jsme jeli tým autem, tým terénákem, tak nás to natáhlo tady na ty klády. No a měli jsme co dělat, aby jsme se odsaď vyškrábali na tu lůku a jeli jsme, pak jsme se šli podívat ještě tam. Tam to bylo ještě až schopné, ale tady to bylo jak na mydle, prostě to bylo dílo, takže jsme se na to vyprdli. A jeli jsme dom. Za to jsem rád, že jsem aspoň ten den poležel doma s těma zádama, protože fakt ty záda, to byl brutus, takže prostě mastička, nahřívání, náplasti, jo, a tak jsem fungoval s těma zádama. Už je to jakž tak, ale samozřejmě asi slyšíte pohlasy, že nejsem moc OK, protože mě chytlo bolení v krku, samozřejmě, jak jsem říkal, jak mě profuklo ten větr, jo, tak ano, tak mě od té doby začalo bolet v krku. Já nevím, asi dva dny na to prostě mě začalo bolet v krku a bolelo mě v krku furt. Já používám sprej do krku, nevím, jak se to jmenuje, už si to nepamatuju, myslím Orofar, jo, a ten nějak na to pomáhá, jo, jenomže předtím manželka měla to samé, taky bolelo v krku, tak mě ho vzala, ale tam už toho nebylo moc, navíc si stěžovala, že jí to vůbec nepomáhá, tak jsem potom jel do lékárny, chtěl jsem ho koupit znova, ale neměli ho, tak jsem koupil, něco to je Tantum Verde, myslím. Tak to, že jí zabralo, že to je výborné, že přesně toto chtěla. No. Ale mě potom tak rozbolelo v krku, tak jsem si vzal ten její Tantum Verde. No mě to absolutně nepomohlo. Já když jsem si vstříkl Orofar prostě do krku, tak mě přestalo v tom krku bolet. Mě tady potom Tantum Verde bolel v tom krku snad ještě víc. To byl brutál. Mě to nechtělo prostě přestat. Takže jsem nakonec musel do lékárny. A samozřejmě ten Orofar tam furt neměli, tak jsem si koupil asi, když ne spěj do krku, tak si koupil ten Strepfen, Medacitron, nebo co to je, ty tablety na to cucání, a to mě vždycky pomohlo, to jsem si koupil a prostě od té doby už mě v krku tak nebolí, jo, už mě to prostě vidět, že to pomáhá, na rozdíl od toho Tantum Verde, prostě na mě to nefunguje. Stejně tak, jak na ňu nefungoval ten Orofar, tak na mě nefunguje zase tady to Tantum Verde. Takže tady ten Strepfen mě pomohl, jo, takže to je super. No a potom ten další den vlastně ve středu, to už mě ty záda už byly jakž tak, jako když udělám blbý pohyb, tak mě to furt bolí, ale už můžu jakoby fungovat. No. Nosím furt ledviňák, včera jsem ještě měl i náplast na zádoch, dneska už náplast nemám, jenom ledviňáka mám. No a včera tady byl tatínek se mnou, pomáhal mě zapínat, tak nám to jako šlo pěkně, jo, protože on zostal v porostě, jo, vzal si vždycky řetězí, něco mě navázal, já jsem jenom dojel, zapříhl a jel jsem jako super. Tak to jako fungovalo výborně. A dneska už jsem tady sám, protože on šel zase dělat jako jinou práci a říkám, já už jsem schopný jako fungovat bez problémů, tak už jedu sám, no. No tak vám natočím aspoň nějakou jednu várku, teď tam potáhnu, říkám, já jsem teď čistil tu pravou stranu, to už mám hotové. A teď jdu tady na tu levu, co tady natěžili včera, tak je tam nějaký smrk. Tak si vytáhnem asi toho smrka a to bude všecko, protože tady s těma kecama už toho bude asi víc než dost, jako jsou tam ještě duby a to nevím, možná ty silné klády ještě k tomu videu natočím, jak to potáhnu, ale no, jinak nečekajte, že už budu ještě nějak dál kecat, protože slyšíte potom hlasy, že ten hlas mám prostě nakřáplý, což je teď s podivem, že teď když vaním, tak nechrchlu, protože doteď jsem kašlal furt jak strhaný. No,
takže asi tak. No. Jak tady máme kravince, které už jsou kvalitně rozpracované do bioodpadu. Tak jedem. Jezdím bez dveří, kde není zas taková zima. Navíc já se ještě potím, takže bych stejně měl pootvírané okna v tom traktoře, protože ten traktor sám o sobě topí. A vzhledem tomu, že stojím čumákem proti kopci, tak prostě musím jak kreten ustavičně přetláčat ty pitové dveře proti kopci. A už to mám fakt dost, tak jsem ty dveře prostě vyhodil a jezdím bez dveří a hotovo. Teď se s těma nemusím otravovat. Že to mě úplně excelentně leze na nervy. No už je tady ten kašel, protože jak mluvím víc nahlas v tom traktoře, abyste mě slyšeli, tak už mě to na ty hlasivky nedělá dobře, takže já už asi nic ani říkat nebudu. Bude se jinak rozkrchl úplně brutálně. Teď jsem byl ráno, jsem si byl kupovat vody. Protože už nemám doma žádné vody a nemusím jezdit furt do obchodu. A úplně jsem zapomněl si koupit Vincentku a už si asi nekupím, protože dneska budu dělat zase někdy do 5 do 6. A obchod je otevřený do 5 jenom. A zítra je státní svátek, takže ho odsmůl a nevím, jestli tam mají zítra otevřené. Oni mívají ve státní svátek ten obchod otevřený aspoň do 10 jenom. Tak nevím, budu to muset vyzjistit, jestli to. Jinak mezi tím, co jste viděli poslední video, tak nám sklidili ohradník. Jak kdyby to do prdele nemohli udělat předtím, než jsem to začal táhat. No. Takže ohradník je uklizený. Krávy už se válají v kravíně. No. A nebo někde jinde, ale tak brzo jich ještě do kravína myslím nedávají. Ty jsou už ještě někde na jiné luce. Tady přes to křovy vytáhnout ven. Tady toto. Tady to mě teď momentálně nezajímá. Tady mám flaklé dveře. Od tady toho verglu. No tak nejak se můžete podívat, jak jsme tady s tím pohli. Od toho posledního videa a my si vytáhneme tady zrovna ten smrk, co je tady hned jako první na řadě. Já jsem teď čistil vlastně tady tu pravou stranu. To už mám hotové. A včera namrskali tady tu levou stranu.
jestli dneska přijedu, tak říkali, že půjdu na druhou stranu těžit za tu jamu. Vlastně stojím čumákem proti kopci a prostě furt ty dveře musím tlačit jak debil, když vysedám nebo nasedám. A prostě, když tu dveře nejsou, tak to je prostě pohodlné vylézat a nalézat. No, vezmu si tady ty dva špalky a hen ten zbytek. No a pak tady máme nějaké silnější duby, co se mají utáhat. Mrkneme se na to, jak to vypadá. Že tady byla natěžená hromada smrků posledně, to jsme s tím tatínkem všecko vytahovali. My jsme to tady uvolnili a všechno tady chlapci namrskali ty duby. No, je tady toho na dnešek určitě víc než dost. No, nevím, jestli to dneska vytáhnu. Že ono už je poledňo, no poledňo už je půl druhé. Jestli tady bude nějakých do 5 do 6, tak to asi nestihnu všecko vytáhat. No, to je taková bička, samozřejmě to 100% rozkrácené, to je úplně největší zlo. Že já bych si ten strom vytáhl celý. Prostě chytnu to jednoho řetězu. A tak jich tady měl Toma, tak ten ví, jak to má dělat. Jenom, že tady chlapci těží já pro bráchu a ten to prostě potřebuje táhat rozmanipulované, což jako nechápu. Hlavně s John Deerem bych to vůbec ani netáhal rozmanipulované. Zbytečná práce prostě. Teď si vente, kolik je tam suráků z toho nařezaných a všecko tam musíte zapříhnout a kreten, tak bych chytil jeden řetěz a jedu. No. A je to teda úplně nesnášám prostě. To je úplně zbytečná práce za mě. Prostě celá délka je vždycky úplně nejlepší. No. A když, tak bych si to třeba jenom potáhl. Tady bych si uřezal jenom ten vrch. No, a pak bych se vytáhl vrch, ale jako táhat to rozmanipulované, a za mě to je největší blbost. Zbytečná práce navíc. Zbytečně se nachodíte, natáháte se lano, navážete se úvazku úplně k ničemu, když to můžete vzít do jednoho a jet. No a tak jako říkám, hmota jako tady docela pěkná. Tady ta třešňa, tady to už se, ještě tam jsou nějaké tečky, ale tady ty třešně třeba to se nemá kácat, tady ten dub mají dolů, hen tam ten dub mají dolů. A pak tam v kraji, jak jsem u něho byl, tam jsem vytahoval teď tu poslední, ten mají taky dole a už tady myslím není nic vytečkovaného. No, nevím, jestli ještě hen ten dub tam mají dolů, to nevím. No jinak toto mají dole,
tady jsou taky nějaké tyčky, ale většinou to malé tady zůstává. Tady ten spodek, to slabé, tam zůstane asi všecko a tam z druhé strany už jenom, tam to nejde na holo, ale tam je to jenom taková probírka ještě udělaná. A říkám, to se bude potom ta tam na druhou stranu na luku. No. A jako matrož jako docela pěkné kvichty, no, tady jsou. Jako ten lakatoš by to chtěl jak sůl, no, ale nevím, kde na něho mám vzít. Jako aj tu blbou 80 bych využil. Byť radši 1,80 turbo se sklopným štítem dvoububňáka. Nejlépe, kdyby to mělo ty hranaté navijáky, ty novější, anebo Rumuny, ale prostě ten lakatoš by se nešíkl, no. Byť aj ta 80, sice je to krám první kategorie, ale té 80 je největší pruser, když tam není prostě sklopný štít. Jo, to je úplně největší pruser na tom traktoru, že se na ten štít nepostavíte. No. Samozřejmě všechno jde v dnešní době předělat, upravit, což já bych si to možná postupně upravil. Nějakou jasnou vizi o tom mám, ale bohužel ty many na to nejsou. A tady ten naprosto excelentní stroj na to asi neviděla nikdy. No. Jen ten slabý důbek vidím, že má zas černé, tam je střepina zas. Toto je jakýsi suchar. Toto je jasan, no, suchý. Já si říkám, že se na to hledím, co to je, a to je jasan. Aha. No. Jo. Si říkal, že to je jakýsi divný dub. Ale je to jasné, no. Tak dobře, no. No, pěkně tady z toho bordelu. No. Tak to vidíte, jak to vypadá, no. Jako jde to, no, ale je to proti kopci a tady s tím verglem musím to táhat po malých várkách, tak to je to takové prostě zdlouhavé, no. Mockrát musím zajet, že, protože toho moc neveznu, tak musím o to víckrát zajet, takže je to takové naprd, no. Tam někde už myslím, to je konec. Tam už by asi nemělo být nic a už jenom tady tyto stromy u toho vrchu. Ten smrk je podřezaný a to je chce stáhnout, no. A to prdím, to mě nezajímá. Mám čas se zabývat kravinama. Jdeme si vytáhnout tady toho smrka. Vezmeme ho celého, polanujeme ho ven a tam už pojedeme. Zajímavé, jak je to vyhnité to od mravenců. Musí být někde z boku asi díra, že tady není tak hnilý. A tady je takový zahnilý a zajímavé. No, doufám, že všechny ty tři kusy utáhnu. Táhneš to, kraxno, co? No, se uvidí. Ten traktor jako na té luce si myslím, že s tím jako nebude mě takový problém, že to utáhne. Ale problém je spíš ten naviják, aby to utáhl. By to do toho kopca prostě polanoval. Protože už víme ze zkušeností, že samozřejmě moc nechce.
Tak. Jdeme na to. Natočím mám tady toho, říkám, jednoho smrka a už jako nic dalšího točit nebudu. Lesa mě aktuálně jako nějak nechce. Jo, možná říkám bych, když potáhnu nějakou tu bečku, ale vzhledem tomu, že jsem si nevzal své nové baterky, tak mě stejně tady ta nevystačí na to, takže to je úplně jedno. Spíš vám asi potom natočím, až se to bude táhat na druhou stranu. Slabobrána. To je asi nějaká slabobrána tady. No, doufám, že mě to nezajede za ten stupidní pařez. Což bych se ani moc nedivil. Tak to asi zrovna hodíme dole a je. Padej. Tady až mrdli tady ty klacky, co to trčí. Úplně se nechce. A ty jako kam lezeš, ha? Pakuji. Asi dobré, no. Ještě jen to jim mohu řezat, že? Tak pojďme, no. Asi vosa debilně se tady vzala. Herbat.
svinil. Zas přešprtlel, ano. U 12 se to nestávalo, ale tady ta 14 je taková tuhá, takže to je 14 je to úplně běžné. Začíná to topit. Topit to začíná. A necháme to tady. Jestli to půjde do KPZky nebo co, já vím. Je to jedno. Je tam napsané délka průměr, tak je to kulatina, tím to pro mě hasne. To musím oklepat, hento rozřezat, tady to napsat, co se mě tam smazalo blatem. A pak vám řeknu, kolik ten smrček měl a tím je to vyřízené. Tím to mám s váma vyřízené, tady to blbé video. Tak a další video už asi tady točit nebudu. Říkám, možná až se to bude táhat na tu druhou stranu, že bych tam něco natočil ještě, ale jinak se mě už jako natáčet zrovna moc nechce. Tak uvidíme za chvíli.
Tak lidi, tak ten smrk měl 2 kubíky 80, no. Takže to je vše. Já se s váma teda loučím. Pan Ultravergl se s váma taky loučí. Tak se s ním taky rozlučte, než skončí ve šratu. Krám jeden. No. Já taky dost možná brzo skončím ve šrotu. S mýma zádama a s páteřů v háji. No. Největší sranda je, že vám na to stejně nikdo invalidní důchod nedá. A podle našich politiků můžete v té práci aj chcípnout. To stejně nikoho nezajímá, hlavně, že oni jsou odhlasují větší platy. Tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čus. Thank you.